Ty kráso, to si dáte dolů. Jde vám to tady mezi nohy, ale to je takový ohřev. To je ještě horší. To je tak silný. Co máte ode mě ještě dárek, takový asi co nikdo nechce. Ale pošlu vám dárek, nebo když se stavíte, dávám od jednoho, dva kusy, když se domluvíme i víc, kusů mýho speciálního dárku. Budu to používat jenom na takový ty malý, ty, když vám ukazuju něco na počítači, tak tam budu vidět malej, vyřezaný, ne obřezaný teda, ale vyřezaný. A v tom obrazu, no za chvíli už vám nic neřeknu, protože úplně je tupej, už mi bolí hlava z toho. Ponožky. Já kdybych snížil tep a takhle meditoval, že bych to vydržel díl a nevnímal to teplo, protože už mi třeští hlava, je to hrozný. Já pak chci zkusit, ale zase abych neradil ostatním youtuberům, co budu dělat, že jo? Aby to neudělali. To uvidíte v dalších videích, co já zkusím. Tak koukejte. Dejte si odběr, dole klikněte. Jo, ono to umí foukat ještě víc. To pak musím odlučnit, protože ježišmarja. -8, 40,6, jo? Jestli to stačí. Ahoj, vítám vás zpátky. Dneska si asi uděláme speciální test. Nechal jsem Teslu venku vychladnout, zkusíme, jak topí, jestli to bude sauna, nebo tam zmrznu, jak všichni říkají. Tady ji máme ve sněhu, nechal jsem ji tam, aby pořádně prochladla. Nedával jsem si ji vytopit, vidíte, že má i sklo celý zamlžený, zatuhlý. Já jsem nedával právě předehřev, normální člověk s elektromobilem klikne na mobilu, přijde, má vyhřátý autíčko, to není jako u spalováku. Jdeme dovnitř, uvidíme. Tak kosa je pořádná, dáme si tady, je tady zahřívání, dáme si to úplně naplno, aby jsme pořádně topili a pak asi přidám i větrák, bude to trochu hučet, možná vám to pak odlučním, možná ne, uslyšíte mě hůř, uvidíme. Tady zapnu teda start, začali jsme zahřívat, uvidíme, jaký tady budeme mít stupně a za jak dlouho, jo. Tak asi vás tady asi připevním zase na sklo, dám si sem kamery, uděláme si takový stream sám. Já když tady nemám hosta, tak mu aspoň nemůžu skákat do řeči, tak jdeme na to. Tak takový poznatek, já jsem si jenom vzal do ruky držák, nestihl jsem udělat vůbec nic. Máme tady 36 vteřin a máme vytopen, mě už je teplo. Já jsem se bál, protože já na nohách nemám nic. Já jsem sem vlítnul takhle, myslel jsem, že už jsem nastydlej, tak jsem myslel, že budu muset mít bundu a postupně se budu slíkat. Tady už je normálně teplo, tyjo. To jsem zvědavý. Já moc teplo nemusím jako extrémní. Topí to teda jako kráva. Co, tak to je něco. Já jsem si přidělal ty dva držáky, tady jsem si dal jednu kameru. Tady druhou, já to musím dát někam pryč ze mě, mě to upeče, tyjo, to je úplně masakr. Zdáme to nahoru, nebo já nevím kam, ale to topí, to pryč, to je hrozný vedro. Tohle to u spalováku nezažijete, tam se nezahřeje takhle motor, nevím, jestli nějaký bufík umí tenhle výkon, ale to je úplně brutální, to je jak fén, tyjo, masakr. Máme v baterce 79%, uvidíme, jak to bude ubejvat. Co tady vidím, 5 minut 29. Já jsem, mě to chvíli tady zabralo, to tady všechno nastavit, dal jsem si sem teploměr, tady už to ukazuje 23 stupňů, to už tady je docela dlouho, on je dole, takže spíš ten teploměr jako reaguje pomalu, já si myslím, že to bude vždycky po několika minutách, ten moc neměří, já se pomůžu kouknout v apce, kolik tady opravdu v autě mám, že to měří docela dobře, tak se kouknem taky na tom mobilu. Ale je to teda něco, to je saunička. Já si zkusím stoupnout, abyste na mě pak líp viděli. Tady asi 0,5 metru sněhu, to já nevím, ne, tak 30 čísla beru spodkem, no, baterkou tady už chytám spodkem, o to mám to až úplně po spodek, pěkně tady na tom kloužu. To zkusím dát tak, abych já byl trošku rovně, protože se mi sedí blbě a abych byl trošku, tady teďko dneska slunce jako nehrozí, no, jsem odhazoval nahoře fotovoltaiku a jako za trest, ale člověk se aspoň zacvičí. Ta sála to neskutečně, já mám úplně upeklou hlavu, já si musím nějak zaklonit potom, to je nepřenesitelný teda. Vedro jako pes. Já si jdu slíkat trochu. Já se mrknu na tu apku, kolik nám to schválně ukazuje. Já jestli si takhle dám... Stopky se mi snad nevypnou. Přepnu si to na Teslu. A dáme si tady, vidím, vytápění v autě. Interiér 28 stupňů zatím, no. Ale teda... To je něco. Já moc sauny nemusím. Tak já nevím, jestli tady uhořím v elektroautě. Nebo jestli zmrznu v elektroautě, zatím ani jedno neodpovídá. No možná mi zmrzne auto zvenku a já tady uhořím vevnitř, nebo já nevím, jak to myslí ty hejteři. Takhle byste asi netopili nikdy s autem, no a na to rozmražení to je rychlost jako. Jinak by zajímala teplota venku, je tam -3 stupňů. Vybral jsem to, co bylo teďko, je prostě mráz, sněžilo hodně,
a zkoušíme, kolik to tady dokáže vytopit. Ono to asi blbě udělá na tomhle teploměru těžko, protože ten je dole, je to 24,2 stupně. Říkám, on strašně pomalu reaguje. No, já nevím, kam ho mám dát, aby to pro vás bylo adekvátní, jestli se tady zapřu do volantu, nebo byl vysoko jako já. No, teď mi to fouká okolo nahoru, ale mě tady strašný vedro cítím a níž to je o trošku lepší, že u země a ten obal toho auta, ty skla samozřejmě budou studený, je to prostě auto, no, ale jsou dvojitý skla lepený. Uvidíme, jestli tady vydržím, no. Vážení, tohle nedává mě strašný teplo, tady mi se uvaří hlava. Jsem tady 11 minut 39. Tam si jde ještě přidat. Vysoká teplota, jedeme prostě na nejvíc. Je to fukár, já se tady podívám. No, je to, asi si to samohlídá na nejvíc. Je to na auto, a pak zkusím, jestli ručně dát ještě víc větráku, nebo ne. Ještě jsem mu zapnul vyhřívání sedadla. Ale já nevím, jestli to tolik vyhřeje interiér, kdybych zapnul všechny sedadla a vyhříval sem, a to asi nemá smysl. Tak o čem si budem povídat? Dneska tady nemám, komu bych právě skákal do řeči. Já se doučím na ty rozhovory, jak potom budou rozhovory s dalšíma lidma, doufám, že se udržím. Já jsem taky hyperaktivní, přemýšlím nad třema věcma najednou, mám s tímhle trošku problém, abych prostě udržel ty myšlenky a nemyslel už 10 kroků dopředu a pak skáču do řeči a tak. Snažím se dobře, si říkám, ty, aby to bylo zajímavý, tak tam musím se na něco zeptat, já stejně chci říct dotaz a host mluví taky, tak pak jdeme přes sebe, já ho přeruším, on neví, já ho prostě nenasměruju, tohle se musím ještě naučit a hlavně natáčíme to tady třeba 2-3 hodiny a celý 2-3 hodiny vy máte potom na vysílání, tak na tom normálně já to tolik neprostřihnu, mě je to líto dávat pryč. Beru to všechno jako takový zajímavý informace, vy si to pusťte, můžete poslouchat u práce jako nějaký podcast, jako to dělám já. Já mám rád dlouhý videa, protože se tím taky zabavím. Ale říkám, skákání do řeči a všechno chci vylepšit, abyste toho měli taky lepší pocit potom. To jsem se měl někoho posadit jinýho, tohle je fakt brutální pro mě jako. Teploměr ten leze pomalu nahoru, ukazuje 26,4. 30% jenom vlhkost, ale on strašně pomalu reaguje, on nic nedělá, já tady úplně umírám, tak nevím, jak rychle tady to má pracovat, uvidíme, no. No tohle vám určitě stačí, jako jestli se někdo bojí, že to netopí, tak to topí, no. Ubylo mi tady asi 1% a jak dlouho to trvá, se podívám. Zatím to trvá 14 minut 14 vteřin a je to peklo, je to vytopený. Ale to, když pojedete se spalovákem, tak mi neříkejte. I když pojedete, budete mu dávat čout, aby se zahřál, protože on se jinak nezahřeje. Vysednete, jedete 20-30 km do práce a u té práce se to teprve začne ohřívat, začne vám to topit, máte takovýhle malý průřezor, já to znám, já jsem s těmi autama jezdil, měl jsem moc aut, Passata, Biturbo, předtím ten Mercedes, starší auta, Peugeoty, některý tam, nevím, mají snad tu topnou spirálu, že potom to má topit dřív. Netopí to. 10-20 km to je úplně o ničem. Tady to je prostě fén, to zapnete a brutální fén na vás jde. Topí to z čerpadla, takže vám to bere asi čtvrtinu energie, než tady vytápí. Tohle to je extrém, nebudete topit na takovejhle výkon, že jo. Tohle to by vytopilo malej baráček, to je brutal. To je pocit, jak kdybych tady dopředu dal 5-10 fénů a všechno to na mě takhle fénovalo. Já budu muset zalíst někam asi dolů, nebo já nevím, hrozný teplo. No už i ten teplo mě dokazuje 27,4, no leze to nahoru. Ty brďo, 15 minut. Já si musím kouknout, kolik skláně ukazuje ta Tesla. Jestli nemá 28, jako... Já si myslím, že bude mít maximum, že prostě ukáže 28 a víc neukáže ten teploměr vnitřní, no. Zatím mi to nereaguje víc. Si musím vypnout, zapnout apku. Ne, tady to ukazuje 28, ale tady jako je zaručeně víc. Na teploměru sice 28 taky je, ale reaguje to jako pomalu. Já nevím, kam zalezu. Co s tím teplem? Co mám ještě slíknout? Si sundám boty? To si sundám nevím co. Ponožky. Aby zase neříkali, že to tady nějak filmu, že mám bundu. Já mi dobře upnu servisu, dávám tam short, že ostatní tam mrznou ve spalovákách. Já jsem měl bundu rozepnutou, ale všem to bylo málo. Já jsem línej sundat si bundu. Občas jsem se šel podívat, co tam dělají, kdy budu na řadě. Samozřejmě to hned zhejtovali. Jako nebojte se, že elektromobil netopí. Na zimu je ideální auto elektromobil. Dobrý teda elektromobil s teplným čerpadlem. Na to koukejte, když si kupujete. Vemte model s čerpadlem. Ukazuje teploměr, reálně je tady víc, tady už bude přes 30. Schválně můžete někdo zkusit, vemte si
nějaký moderní auto, prémiovku, aby to nebyl nějaký, nevím, low cost, a zkuste, nakolik ho takhle zahřejete a za jak dlouho. Sám bych na to byl zvědavý. Když bude venku vymrzlý, neskutečná rychlost, tady už je všechno ohřátý, se tady rozteču. Kouknu zase na tu apku, tam je 28, to si myslím interiér má 28 maximum, pak už to prostě, a je to divný, protože když sem paří sluníčko, tak mi to ukazuje třeba 35, 45 a tak stupňů. Nevím, kde to měří točidlo, no jestli s tím vnějškem prostě to nechce nějak jako, nevím, fakt nevím. Tady už to je 28,7, nefouká to přímo na to, jde to okolo, já to mám takhle daný do stran, pak můžu ten teploměr dát někam vedle sebe, uvidíme. Máme zatím 29 stupňů, no. Ale zase nechci dávat k oknu, protože u okna je největší zima, že jo. Takže ideálně někam takhle jako nahoru, nevím, kde mi bude držet. Ale jako v Tesle za tresty stěrače. Já vyjedu tady, popojížím si, vždycky jsem to chtěl jenom otočit. Hned stěrače mydlej, čistý okno. Kupte si sexy button, zdával jsem vám to tam. Když máte Teslu, fakt vám to hodně věcí vyřeší, můžete si tam s hodně věcma pohrát. Koukněte se na video. Byl to takový první video, budu se tomu pak postupně věnovat, co třeba tam používám. Já budu mít ten sexy knop, tady ten čudlík otočnej. Jak si můžete pak upravit Teslu, aby fungovala jak má, protože ty stěrače jsou hrozný. To jako říkám pořád, že stěrače je normálně takový vedro, že teď jsem vám, teď byla pomlka asi minutu, nemůžu říct, co jsem chtěl říct, stěrače ještě něco prostě. Co tady je? Jo, ty nový ty blinkry, ale to si třeba zvykneme, uvidíme si taky třeba tady nebudu mít, zajímá mě ta performance, že by žena měla tohle. Já tu performance nebudu peníze, asi na to jedině na splátky, nevím, uvidíme. Hrozný vedro, mě už to vygumuje úplně mozek, já budu muset zalít nějak dolů, to už je fakt jako brutál. 29,3, no. To bude nějakých 17 minut odhadu, abych to pořád nebral do ruky. Masakr, tohle to jsem nikdy necítil spalováku, měl jsem jich hodně, různý kamiony, další, teď mám v kamionu ve Volvu, normálně vytápění, plus si tam někdo přidal na 230, normálně topeníčko. Ani prd, tady to prostě proti tomu sauna. To je, já se cítím jak v sauně fakt. Už začínám být jako i tady přehřátej, tak uvidíme, no. Já mám normálně ty kabely tady od toho, tyjo, na mikrofony a kamera, to je úplně vařící. To je šílený, mě jsou úplně roztečou kabely na kameře, jestli to nevydržíme. Já si myslím, že se dřív vypnou kamery, než budeme moc točit dál, uvidíme, no. Jsem na to zvědavý. Já jsem je dal na menší FPS, jdu jenom na 50, protože já jsem točil na 120 a hrozně to taky hřálo. Tohle je horší jak léto, no. Já jsem si s váma chtěl o něčem povídat, ale já jsem úplně vygumovaný. Hrozný teplot, jo. No, dávejte si na dům fotovoltaiku, já o tom potom budu mluvit, takhle k tomu elektromobilu to sedí. Jestli jste v paneláku, to musím zalít dolů. Jestli jste v paneláku, tak asi to není úplně tak perfektní, že ho budete muset nabíjet venku třeba na nákupu, tady v Kutné Hoře vůbec nejsou nabíječky, psal jsem teď starostovi, mi neodpovídal, já jsem tam psal tak všelijak na Messengeru, já asi pojedu potom natočit, že Kutná Hora je prostě na tohle strašná, mají se mě turisti a na mapě vidějí, že jsme tady úplně poslední zapadákov, chceme pořád turisty a není tady prostě nic, nejde žádná nabíječka, mám pořád 70% v baterce a topím jak pes, žena říkala, že se tady budu potit v novém autě. A já jsem říkal, že si dám za sebe ručník nebo osušku, samozřejmě jsem to zapomněl, no, tak si za sebe pak dám něco jiného, jestli se slíkujeme, je hrozný vedro. To měl i někdo se mnou testovat, no. V jeho Tesle teda, protože tady asi vyteču. To je. Někdo, kdo je zvyklý na saunu, tak to asi dá, ale mně to přijde podobný. Já nevím, jestli už mi červená trochu hlava tady na té tvojí kameře vypadá, ale já jsem byl v sauně teďko, když jsme byli v Chorvatsku. To tady musí být víc, jako tady nahoře je víc 30,6, jde to nahoru, ona si jak to, nevím, jaká je vlhkost té sauně a tak, ale říkám, plánoval jsem, že si tady s váma budu povídat a nejsem schopný nic říkat, se uvařím, tyjo. Jestli půjde pára z hlavy, tak se nedivte. No tak, elektromobil prostě dává v zimě smysl, necháte si to vyhřát, přijdete do takhle brutálně vyhřátého auta, pokud chcete, nebo si ho dáte na 20-22 stupňů, nic neohříváte, sednete, to mi nevadí tady je do školky, my jsme v rámci ekologie si říkali, že budeme do školky jezdit a chodit jako pěšky, nebudeme jezdit zbytečně autem. Spalovák nechcete trápit, teď se vám to tam rozpíná různě, opotřebujete si určitě nějaký ty písní kroužky, opotřebujete si prostě celý motor úplně zbytečně. Když to budete takhle dělat na tady 500 metrů tam zpátky. Říkal jsem si, budeme chodit pěšky. Dítě ráno protivný, nestíháte, znáte to. Ideální, sednete elektromobil, nemáte výčitky, protože mu to nic neudělá. Může jet rovnou, můžete mu dát rovnou plnej,
nic se mu nestane. V těch baterkách ono si to omezí, je to chytrý, kdyby jim to mělo nějak vadit. Podle mě to prostě nevadí. Určitě to není ideální, je lepší si nechat všechno, jsou to normální materiály, je to fyzika, nechat tu rozpínavost pracovat, nechat si to postupně ohřát. Ale můžete si tam kliknout, že třeba odjíždíte vždycky 8, auto se vám předehřeje, připraví na tu jízdu a je to. Tohle je fakt masakr. To jde po 31,1, ale ten leze nahoru pomalu, to je potvora. Tady mít nějaký teploměr, co měří hned, ten musí být snad přes 40 stupňů už. To je prostě pod tím šílený. Dáme, ta hlava úplně ohřátá, co já si dám do nějakého, nevím čeho, musím vlezu dozadu. Tam je taky teplo, tady je všude teplo. Tam to můžu nastavit, aby to šlo, tak jako do auta to půjde, že jo, nebo dolů, že bych dal větrání. Ty kráso, to si dáte dolů, jde vám to tady mezi nohy, ale to je takový ohřev, to je ještě horší. To je tak silný. Zkuste si to, někdo doma máte Teslu, tak zkuste si ji dát takhle naplno, na chvíli venku, na 10 minut nebo navíc a seděte si do toho. To stojí za to, jak moc to auto umí topit. Máme pořád 77 v baterce, no, neubylo nic. Tam, jak jsem byl u pneuservisu, topil jsem normálně na těch, nevím, 22,5. Všichni mě tam hejtovali, není možný, že tam topíš hodinu, hodinu a půl, neubylo ti procento. Za tu hodinu a půl, za dvě mi tam ubylo 1%, protože to auto se dotápí, ono netopí furt naplno, když nepotřebuje. Teď je -4, takže čerpadlo nebude tak účinný. Jede to sem jako blázen, já se musím podívat, jak dlouho to teda je. To by pro mě nejela za chvíli záchranka, doufám, že si mě žena všimne, jestli tady vomdlím. Kde já to mám, já už jsem úplně mimo. Tak, 25 minut, no, tak nějakou dobu už tady jsem, 25 minut, 34, utíká to tady s váma. Já bych si přihřál polívčičku, tak mám dole členství. Když si kliknete buď to pod videem, anebo vedle toho odebírat je připojit se. A když si kliknete o 49 korun nahoru, je tam jeden i podporovatel, který má asi 600 pade, což obdivuju. U těch, co jsou nad 89, máte ode mě ještě dárek, takový asi co nikdo nechce. Ale pošlu vám dárek, nebo když se stavíte, dávám od jednoho, dva kusy, když se domluvíme i víc, kusů mýho speciálního dárku. Mě to podpoří v tvorbě, já teďkon jsem dělal třeba studio na doma, aby to trošku vypadalo, tak jsem nakoupil takový ty reflektory, nakoupil jsem novou kameru, takže už mám 4 kamery, takhle 2 do auta, oni jsou že jo, rychlí, outdoorový, tak je to super na natáčení, ale vypadá to divně prostě na domácí použití, potřebuju kvalitní kameru na doma, druhou mám na monitoru zase webku, nejlepší webka, všichni to chválili streameři, ale stojí to za prd ten obraz, na to vám prostě nemůžu vysílat, měnit si tam pozadí. Na ten velký obraz nelíbí se mi to, budu to používat jenom na takový ty malý, ty, když vám ukazuju něco na počítači, tak tam budu vidět malej, vyřezanej, ne obřezanej teda, ale vyřezanej. A v tom obrazu, za chvíli už vám nic neřeknu, protože úplně tupej, už mi bolí hlava z toho. A u toho členství, říkám, podpoříte mě v tvorbě, dělám si takovou komunitu, budete mít jiný výhody. Někdo kupoval Teslu, já vám třeba umím ty long rangeky pomoct, že za peníze koupíte body přes někoho, takže vy si třeba, nevím, je to trošku tajný, napište mi, když tak se domluvíme, takže se vám to vrátí, no, dost často. Takže členství se u mě možná i vyplácí, dostanete, co nechcete, ale máte tam třeba teď 4 videa, 5 videí dopředu, co stíhám. Prostě jak jedu, tak to tam sázím členům. Vy to pak vidíte v ostatní od 10 hodin vždycky středa a neděli. A členové to mají takhle dřív, takže aspoň něco. Kdo chce ještě víc mých videí, tak si kliknete a vidíte to. Tady to ukazuje 32. Tak ještě suchý vzduch, já kašlu, tak jako nic moc na tohle, protože je to tady úplně vysušený. Tady už nezůstalo nic, jak bylo zamlžený auto. Nečekal jsem, že to bude až tak brutálně topit teda. Ono je jedna věc, jestli tady na jednom místě je tolik, a nebo tady jak to na vás sálá, to je prostě brutální. Jsem na to zvědavý, jak dlouho tady vydržím. A už máme 76%, takže o to 1-2% to tady za půl hodiny dokázalo slíst, nebo kolik to bylo 79, jsme o 3% níž necelý. Ale jako netopíte na tohle, to je prostě brutální výkon, auto zvenku hučí, topí vám prostě, co vy chcete, jinak to prostě dohřívá, jak říkám, na těch 20, 22, protože Tesla i na 22, hodně lidí si stěžovalo, že prostě topím až moc i na těch 22, jim to přišlo hodně, ono jde o to, kam si právě dáte to foukání, já to teďko mám dolů a tamhle vpravo, dopředu, když to dal všechno na sebe, tak to fakt už jako nedám, já už bych si nejradši otevřel a vyvětral, je to fakt hodně silný, já nemám už ani na spodku ty ponožky a to je hrozně, mi už pálejí nohy prostě, mi už pálí úplně všechno. Teď mám takový jeden malý problém, já nemám kam připnout mikrofon, jedině, že bych si ho... A to asi není vhodný, tohle. Au.
Slyšíte mě teď? Čau. Čau. To budu asi takhle. Budeme mít takový živý přenos z auta. Jestli tady vomdlím, on tohle není živák, já to musím sestříhat, to mě asi nezachráníte, ale jestli vomdlím, tak je to na moje poslední video a umřu tady v Tesle. Opravdu uhořím v Tesle, ne tak jako úplně asi doslova, nebo je tady plamen, ale dostanu tady úžechu, upal to druhý, co jenom prostě umřete na to, že je vám teplo, protože mě je teda brutální teplo, mě tady zapad sakra, no, mě tady měří teplotu, tady ten, jak se to jmenuje, teploměr. A mám tam 32 stupňů, ale mi zapad tady dolů, takže tam určitě není 32. Máme to sem vedle sebe, já už nevím, kam to dáme. Já tam tady na dveře, co myslíte? Bude to adekvátní, když tady, jak mám opěrku, tak na opěrku, že bych to dal? Nebo to zase bude špatně? Dejte mi vědět do komentářů. Já kdybych snížil tep a takhle meditoval, že bych to vydržel díl a nevnímal to teplo, protože už mi třeští hlava, je to hrozný. Já se na tohle bych potřeboval nějakého dobrovolníka, co se saunuje, nebo co je na to zvyklý. A hlavně, jak jsem trošku nastydlej, tak prostě mě to dráždí, jak je tady ta brutální výhej. No, 32 minut bude, 31.42. Já se kouknu, jestli to auto ukazuje víc, protože jako mobil je zahřátej, ten mi tak tady asi vybouchne do obliče, ten už je taky úplně. A pořád 28, ten interiér prostě štopí, ukazuje 28 a přitom když mám ochranu kabiny a tak, na těch 40 stupňů, aby se mi to nepřehřívalo, máte na tom, já už jsem vám to ukazoval, typy triky na testu, že si dáte ochranu, aby se vám to neohřívalo, tak vám to ukazuje mnohem víc, že to zahřeje zvenku. A jako tady je hůř, jak když si do toho sednu v létě, když bych tu ochranu nedal, to no, 33 to ukazuje na teploměru, 32,9, 33,1, no, on pomalu prostě reaguje, si skáče jak chce. Já pak chci udělat takový vánoční speciál, pozdravíme hejtry, řekneme si takový ty nějaký dobrý příspěvky, projedu třeba, co mi tam píšou, jestli je to adekvátní, není, protože většinou to moc jako není k věci. Já mám strašně takový, jako pro mě je těžký najít někoho, kdo mi řekne nějaký argument pádnej na elektromobilitu, proč je špatně. Beru těch 1856 km, nebo kolik dojede každá Fabie benzínová, to beru, potřebujete to jet v kuse, uděláte si na bimbáskovi uzel, nebo nevím, jak to děláte, čuráte do flašky, koluje v autě, pak to vylejete z okna, nějak tak. A protože ty mi zase někdo psal, že dáme závod do Chorvatska, do Bratislavy, že on pojede dieslovým golfem, tak jestli to bude ve zvomezení a zaplatíte mi pokuty, budu tam první, protože s tím golfem budete rádi, když to přežijete, tu cestu. Ale teď už zase nevím, o čem mluvím. Já jsem KO, jako 34,5 už ukazuje i teploměr, jako uvidím, jak dlouho to ještě vydržím, no. Nečekal jsem, já jsem si říkal, že tady budu nějakou dlouhou dobu, ale to auto je schopný vás uvařit. Jak jsme tady dlouho, ten, říkám, mobil je úplně jako horkej do ruky, nejde udržet. To ukazuje stejně, ale 33 minut, 45... Kdo to vydrží díl jak hodinu, tak už je to výkon, no. Tohle to může, já nevím ani, jak člověk smí být dlouho, tak v létě je taky teplo, ale, je to nepříjemné. We wish you Merry Christmas, ta da da da. Zpívat vám radši nebudu, já fakt hrozně zpívám. Někdo by psal, že se to mám naučit v komentářích, že to jde, nejde. Bohužel zpívání a tancování, tančení nebude moje silná stránka. Můžeme pak někde zkusit ve videu, jestli budu dělat někdy live stream, že bych vám zatančil, aby tam bylo více jak dva lidi, protože to bude spíš takový strapnění, no. Bohužel. Ježišmarja. 36,8, 37 stupňů, šalalalala. To je brutální. To auto hřeje naprosto brutálně. Máme tady 76 v baterce. Kolik jsem minule říkal? 35 minut, skoro 36 minuten a kolik jsem říkal předtím? Bylo taky 76, asi jo, že jo, bylo 79, jsme v nějaký 3% potom dole, no. Já pak chci zkusit, ale zase abych neradil ostatním youtuberům, co budu dělat, že jo, aby to neudělali, to uvidíte v dalších videích, co já zkusím. Tak koukejte, dejte si odběr, dole klikněte. Už jste to udělali, klikněte odběr, dejte like, jinak nejedeme dál. Už jste to udělali? Stejně jsem z toho ještě 5 minut ustřih, koukám tady na vás, ale budu moc rád, když prostě budete odebírat,
pustíte si to občas. 5 minut jsem zase nevěděl, co a jak říct teďkon. Budu moc rád, když to uděláte. Dejte si odběr, dost lidí kouká, neodebírá. Mám tam občas zajímavé věci. Když máte novou Teslu, tak mám tam třeba těch 40 na typu a triků, budu dělat další různé věci, které třeba lidi nevědí o svých autech a takovýhle testy, jak to funguje, protože každý asi nevlezete do auta, nebudete se takhle topit. Já si zkazím spotřebu, vždycky mi píšou, to je nejhorší. Já i třeba na Tesla komunitě, když tam někdo píše, že se nedá jezdit pod 22, tak já píšu, že mám 18 průměrnou spotřebu. A on, no tak to se zprobudil po mokrých snech a prostě nějaký blbosti. Já jezdím s vozejkem, tak mám třeba 35 do kopce, pak jedu zpátky prázdnej, jak jsem jel, viděli jste tam i video a to jsem jel za 12, protože vás zase žene ten vozejk. Ale v průměru prostě, já se teď můžu podívat, na těch, to je ze mě normálně už kape pot, já jsem si fakt měl vzít ten ručník. 174 na 10 000 km máme 17,4 spotřebu. Teď si to teda pokazím, že na místě tady spotřebovávám celou baterku a kamera už ukazuje, že je přehřátá, takže se mi asi vypne kamera. Budem pak řešit, tady vyměním baterku. To jsem zvědavý, mě se vyplyne na tom displeje, takže už se nevidím. Nebo jestli budu mluvit na tu druhou kameru, jestli vydrží. Ta totiž nenahrává zvuk, taky asi to jde líp. Máme tady 38 stupňů jenom na teploměru, myslím si, že víc, 37,6. 37,6. Asi dám za sebe něco. Já jenom, že nelžu, jo? Že to není jen tak, že bych si vymýšlel. Když si vidíte tady, tak jako je to nechutné, ale za mnou už je to totálně mokrý, ta sedačka. Doufám, že se nedívá žena. Tak možná, kdyby mě někdo půjčil Highland, abych si měl odvětravaný sedadla, protože teď už jsem je opravdu propotil, že tam mám durh za sebou mokrý. V tomhletom vedru opravdu to spotíte. To jako už věřím, že já se do toho nepotím, nám to problém nedělá. Jako těším se, jo, asi na to léto to zkusit, ale mě vždycky přijde, aby mi nenastydly ty záda tou vytrávanou sedačkou. Asi to smysl dává, neměl jsem s tím problém. A teď to bylo, to jsem ani nečekal, ani jsem to necítil, ale úplně mokrý záda, no. Ukazuje to 38,2, ale 11 vlhkost, no. To tady s tou vlhkostí mě to tady asi zničí. Já jsem si měl sakra vzít, asi dojedu tyjo, k oknu, ať mi žena natankuje vodu, nebo já nevím. Jsem tady teda 41 minut a mám tady 38,2 stupně, no, necelých 40 stupňů. Ale pocitová teplota je mnohem vejš, no. To jako, já bych typoval tak 55, protože my jsme byli v Egyptě a tam byly to nejhorší počasí a na slunci byl fakt jako úplně strašně moc stupňů, už nevím, kolik to byla předpověď, někde kolem těch 50, já nevím, kolik tam bývá, ale to snad nebylo horší, no, to jako, já zkusím dát ještě manuální místo auta, no, když zapnu výhřev sedačky, to úplně jako nechci, tak to zkusím přepnout, dát to na, jo, ono to umí foukat ještě víc, to pak musím odlučnit, protože, ježišmarja, no to automatikou to jelo na míň, já jsem to teď kondal ještě na plný vytápění, no. Tak to jsem nevěděl, ale tak to ani nechci, to už je moc. Dobrý, jdeme na to, no. Mám úplně sucho, všechno mám úplně suchý, pusu všechno. No, chtěli jsme to co nejvíc vytopit, dobrý, tak jo, no, tak jedem. Když to dáte na ruční, jede to ještě víc. 42 minut, přidali jsme ještě výkon. Ale zajímavé je, že aplikace, když to je topením, tak ukáže maximálně 28 stupňů. Jestli to mají udělaný kvůli nějaký, aby tam nebyla chybovost, aby prostě si auto nemyslelo, že vytápíte jako víc na tom místě, nevím, protože když to zahřeje sluníčko, ukáže to klidně 50 stupňů, 60. To je zvláštní. Zapnu vypnout, můžu vypnout na dálku. Hned to vyplo, vytápění. To nechceme, my jedeme pořád bomby. Nevím, proč to ukazuje jenom 28. Já si myslím, že to je 28 jako vytápění. To je ta nejvyšší hodnota, že to má topit nejvíc na 28. Udělá to víc, když si tady nevětráte v okna a tak. 43 minut, jedem. To země úplně kape, totálně jako. Já budu asi z toho hotovej. Nevím, co bychom si ještě řekli. Když budete kupovat Teslu, tak si klikněte dole pod videem. Máte tam slevu na ty všechny modely S-ko, X-ko. Na Y, na tu trojku se čeká, aby se to vrátilo, to prostě stopli, že jak je na začátku nový model, velký zájem, tak tam sleva není, ale klidně to klikněte přes ten můj odkaz, klikněte taky, když si chcete vyzkoušet, dejte si zkusit všechny modely, dejte si to dva, že jo, dejte si to vy, žena, s kamarádem, dejte se projet, ať máte 2x3/4 hodiny, můžete zkusit dva modely, jen tak pro zajímavost, proč ne, že jo, je to zadarmo. Dojedete do Prahy, teďko nej do Brna, vyzkoušíte, máte zase pod videem na kliknutí, jenom dáte objednat tu testovací jízdu. Zajímavé bylo, že začala trojka, měl jsem první to video, protože se dala půjčit přes ten RFL mnohem rychleji,
jak přes normálně, když potom přes stránky, protože tam to nešlo, nešlo to vidět, a přes referál, jo, mě to napadlo, myslel jsem si, že to tak bude, a šlo to. Jako přátelé, 44 minut, teď bude 45, já to nedám, je úplně, mě třeští hlava, úplně brutální vedro, tohle to asi, jako jestli se chcete zničit Tesle, jo, topí to jako kráva. Já nevím tady, co bych ukázal, ale je tady prostě brutálně. Ono klesla venku teplota, je minus 8, jo, venku minus 8 stupňů a v autě minus 8, 40,6, jo. Jestli to stačí, nebo mám, nevím, do kolika stupňů to tady zvládne, jako 60 stupňů tady opravdu vevnitř už nedám, protože vypil jsem flašku pití a říkám, kape to ze mě, už je to masakr. Tohle asi vzdám, protože asi není účel to úplně celý vybít. Máme 75, myslím, že jsem říkal 79, necelý 4% jsme tady vybili. Dokázali jsme udělat přes 40 stupňů Celsia, což si myslím, že nám stačí. Za 50 minut se tady dokázalo to takhle brutálně vytopit a držet celou dobu tu teplotu a ubil mi z baterie takhle do těch 4%. No. To si určitě, jestli to je málo nebo ne. Když budete topit normálně, někde v zácpě bude takhle, vydrží tam strašně dlouho. Já to pak právě chci zkusit ještě dalším testem. Budu si to vybíjet, zkazím si ty spotřeby, ale říkám 17,4, lítáme jako čuníci, taháme vozejk, jako super ta spotřeba. I teďkom v zimě se mi to teď nezvedlo, teď počítám, že tady těm blbnutím a jízdama v zimě, že se ta spotřeba zvedne, ale nevím, to já to jdu stáhnout, protože to... Jo, jako šikovná, šikovná teslička. Tady i na tom ukazateli je 28 stupňů nejvíc, takže to ukazuje v apce, že si topíte na 28, ale je to brutálně víc. Vytopíte to přes 40 stupňů, podle toho asi jak je venku, jako minus 6, teďkom před chvílí minus 8, když jako to stačí, ne? To jako, když bude minus 30 venku, tak tady určitě uděláte stejně 35 stupňů. Jako. Tam ze mě to úplně teče, mám všechno mokrý, necháme to. Já doufám, že se vám další praktický video líbilo. Jak už jsem říkal, dejte odběr, dejte like, nic vás to nestojí. Kdo se připojí jako člen, máte videa dopředu, možná i dáreček, když budete dávat víc a můžete se mnou pokecat, vymyslet různé věci, různé taktiky ohledně bydlení, ohledně Tesly, co vás bude zajímat, anebo vám dopomůžu tady těm věcem, jako si třeba udělat buz za body a podobně. Každá podpora se hodí, máme podobný zájmy, když už jste tady u mě na kanále, nebo jste jenom zvědaví na Čumendu, občas se mrkněte, je dobrý nakouknout mimo svoji bublinu. My tu spalovací bublinu dobře známe, víme, jak to chodí, měl jsem strašně moc aut, mám tady několik spalováků, třeba dodávky, kamiony, musíme se zbavit toho osobního, protože za mě už to smysl nedává, už bych chtěl, aby jsme fungovali na elektromobilech a čistě tady z těch obnovitelných zdrojů. Tak se zatím mějte a zatím čau, díky.